Hned takhle ze začátku videa bych se chtěla omluvit, že už dlouho nevyšlo žádné video, ale bylo to z menších technických problémů, no spíše větších, ale o nich se dozvíte v pozdějších videích, které samozřejmě měly vyjít dříve, ale no nějak to nevyšlo, ale všechno se dozvíte, alespoň doufám, že to popíšu nějak normálně a hlavně si užijte tohle video. Tak no coin challenge, jo? Tak já si myslím, že proto mám nejlepší řešení. Tak. A je to. Tady se mi to podaří hrát co nejdéle. No, že tam nejsou žádné coiny. No. Mně to nevadí. Fajn, skončím to. Tak já si myslím, že už jste z úvodu videa asi pochopili, o co tady v tomhle videu půjde. A no, trochu to poupravím, protože když by měl být konec videa po tom, co seberu coin, tak by to video mělo jenom pár vteřin asi. Zase tak dobrá v tom nejsem. Takže já si to trochu poupravím a udělám 2 části téhle výzvy. První bude, že pokud seberu coin, tak ukončím tu danou hru. A v druhé části videa bych to dala tak, že se pokusím brát co nejméně peněz, ale nebudu ukončovat tu hru. Protože stejně to asi vyjde jenom vždycky na chvilku, ta hra, protože já to úplně neumím, takže bych nebrala právě ty coiny. Ale můžu se o to pokusit, jo. A do komentářů mi pak můžete napsat můj nejlepší čas, dokdy jsem nebrala žádné coiny. Tak a jdeme na to. Tak jo, doufám, že se to... Hnedka takhle ze začátku, dobře. Já jsem zvyklá hrát normálně, takže... Dobře, to se nepočítá. Nevím, ale jak se tomu mám vyhnout, jo? To je podle mě nemožný. To je nemožný nevzít ani jeden coin. Teď jsem jich vzala 5. Hlavně ze začátku nejde nevzít žádný, podle mě. Dobře, tak teď se mi to trošku daří. No, ale tady to nejde. Dobře, musím... Dobře. To nějak zvládnu určitě. Aspoň nějakou část videa bych to mohla zvládnout. Tak teď zase to nevyšlo. Dobře. Dobře, já se tady budu smát celou dobu sama sobě. Tak jo, ještě jednou. Nevím, jak dlouho vydržím pořád tu hru vypínat. Jo? Dobře. Tak teď jsem udělala chybu. Mohla jsem zůstat jako nahoře. No. Dobře. Dobře, ještě... No, tak tohle nevyšlo úplně podle plánu. To jsem nechtěla. Nevadí. Dobře, ještě jednou. No, asi to bude ještě na hodně pokusů. Protože tady to... teď si měla jít spíš doleva. Dobře. Teda doprava, pardon. Dobře, znovu. Vždycky vezmu ty 2 coiny. Musím se pokusit o 0. No zase... No, tak teď je to ještě horší než předtím. Dobře. Tak jo. Znovu. Tady by to snad mohlo být trochu lépe.
Dobře. Vždycky vymyslet to dobré řešení mi potrvá nějakou chvíli. Takže, když tam musím jako v tu chvíli zareagovat, tak já potom nevím, co mám dělat. A dopadne to tak, že tu svoji postavičku omylem praštím. A no, pak se ukončí hra sama, že jo? No, to je skvělý. Potřebuji nějaký dobrý začátek. Dobře. Fajn. Nevím, jako, kolik šancí tomu dám, dokud se nenaštvu, že mi to nejde a nezačnu tu druhou část, tak tam to nemám šanci. Dobře. Tak tady vidíte přesně moje skóre. S 0 coiny. No. Tak tohle je mizerný začátek. Jdeme dál. Budu se snažit být v klidu a nenaštvat se, že mi to vůbec nejde. No, tak teď jsem zase skončila. To by chtělo nějaký dobrý surf. Dobře. Nějaký dobrý, s kterým můžu vyskočit vysoko. Ale já nevím, jestli to právě nebude brát ty coiny. Můžu to zkusit. Jo, no je to bere, takže je mi to úplně k ničemu. Že když to mám magnet na spodu, že jo. Dobře, tak to mi nepomůže. Chtěla jsem lehce podvádět, no. Dobře, znovu. A no. Když by to nepraštilo tu postavičku, tak by se mi to možná povedlo. No, 1 coin. Dobře. Znovu. To by mě zajímalo, kolikrát dneska vyslovím slovo znovu. No tak, znovu. Začínám být trochu netrpělivá. Tak jo, teď jsem to neřekla sice nahlas, ale zakřikla jsem to, protože jsem chtěla říct, že teď se mi docela daří. Tak jo, znovu. Nevím, kudy to bude lepší. Asi jo, spodem to bude lepší. Aspoň pro tuto chvíli. Dobře. Tohle je podle mě nejdelší skóre s 0 coiny. Ale nejsem si tím jistá, protože to nehlídám. To mi můžete napsat do komentářů vy, no. Dobře, tak toho nevyšlo vůbec. Tak jo, do komentářů mi samozřejmě můžete napsat nějaké další nápady na výzvy, které mám udělat. Dost by mi to pomohlo, protože já sama moc dobrý věci nemůžu vymýšlet. Dobrý. Nebudu nic říkat, ne. A jistě. Tak vezmu aspoň tohle. Tak jo, tohle podle mě bylo nejdelší, co se mi povedlo. Bez 0 coinů. Samozřejmě tam jsem jich potom pár vzala, ale to nepočítám, jo. Toho jsem se snažila tu svoji postavičku nechat něčím srazit. Tak jo. Dáme tomu ještě
poslední pokus a pak jdeme na druhou část. Dobře. Tak tohle nevím, jak vyjde. Dobrý, zatím dobrý. Já to fakt nechci zakřiknout, ale podle mě to jednou nastane. Dobře. Tak jo, teď jsem ráda, že se mi to jenom stoplo při tom vypnutí, protože by mě asi dostal infarkt. Tak jo, jdeme dál. Tak jo, tady mi nabízí 2x více peněz, 2x více coinů, ale samozřejmě to nechci, ne. Dobře. Tak jo, tohle byl poslední pokus, protože na to už nemám nervy. A kromě toho už se mi ty videa dost často vypínají. Tak jo, teď pojedu s co nejméně coiny, takže budu se snažit nic nebrat, ale jo. Ale zároveň jet co nejdelší trasu, nebo jak to říct. Teď mi to moc nepřemýšlí, protože musím přemýšlet, jak nesebrat žádné coiny. Tak jo. Tak tě jsem si nevšimla. No. Dobře. To nevychází úplně... Jo, teď jsem mohla jít spodem. To nevychází úplně podle mého plánu. Ale nevadí. Jo, teď jdu sem. To radši nebudu brát. Tak jo, docela nesnáším, když se mi to pořád vypíná a neznám důvod. Protože mi to vyplo tu hru. Tak jo, zkusíme to ještě jednou. A nejspíš naposledy. Protože mi to vyplo tu hru a nechci to zopakovat. A nemám ani mluvit. Tak jo. Ne, tak teď jsem šla blbou stranou. Tak jo. Tohle samozřejmě beru. No tak teď nevím. Nikdy nevím, kudy je lepší jít. Většinou potom vyberu to špatný. Tak nic. Tak jo, dáme tomu ještě jeden pokus. Poslední. Pokud byste chtěli znovu, ať jedu na co nejméně coinů nebo na žádné, tak to samozřejmě napište do komentářů. Já to klidně znovu ráda natočím. A mně to nedělá problém. Spíše asi mému mobilu, ale to nevadí. Já to nějak vyřeším, doufejme. No. Tak teď se mi to moc nedaří. Tak teď nevím, co je lepší. Jo, dobrý. Jsem se lekla, že jsem měla spíš vzít to na to létání, ale zatím to vypadá docela v pohodě. Protože tam nahoře bych se tomu docela taky jako dost vyhla. Tohle byl dobrý nápad. Jo, tak jo. Ne. Dobře, snažím se. Fakt se snažím nebrat žádné coiny. Ale no, snad vůbec to nejde. Spíš mě to jako jednou zabije. V té hře, samozřejmě. Ne, tak to byl můj omyl. Beru i jiné věci u toho, takže občas vezmu nějaký ten coin z mojí hlouposti, trošičku podvádění tady mám, i když to je normálně v té hře, tak já bych to nebrala, že je to podvod, není to reklama ani za klíče. Co jsem to dala? Jo. Já jsem dobrá, no. Tak jo.
To video je strašný. Nevadí. Vůbec se mi nedařilo. Ale doufám, že do příštího videa z téhle hry to zlepším a bude to lepší. No, nevím, až ani co mluvím dobrý. Tak jo, nevím právě teď, co dělám. Vůbec se mi to nechce načítat, protože jedu bez Wi-Fi. Ale kdybych jela na Wi-Fi, tak mi tam pořád něco skáče, nějaký zprávy, reklamy a tady tyhle věci, co už nechci. Takže to má svoji výhodu i nevýhodu. Tak jo, tohle je konec videa. Doufám, že se vám líbilo. Pokud budete chtít pokračování, můžete to napsat do komentářů, dát like. No a taky pokud se vám video líbilo, můžete dát like a nebo i odběr, abyste nepřišli o žádné další takové videa. Samozřejmě, když si mě vyhledáte, tak o ně taky nepřijdete, ale ten odběr by byl samozřejmě lepší. Proč taky ne, že jo? Omlouvám se, že ten zvuk ještě takhle dohrávám, ale video mi zase předčasně vyplo, takže doufám, že se vám líbilo a no, všechno už jsem zmínila předtím. Tak u dalšího videa. Ahoj!